Ahoj kluci, jsem Ahoj. tady moc rád. Ahoj. Vítej, vítej. Ahoj. Začneme asi trošku ne, neodlehčeně, my jsme se tady sice dobře pokecali ještě předtím, ale, ale chtěli jsme začít takovým aktuálním tématem. Tenhle týden umřel Petr Kellner a my jsme asi všichni četli tvůj komentář nebo nějaký rozhovor s tebou někde na seznamu. Jak na vzpomínáš? Hmm, – Vzpomínám na něj jako naprosto mimořádnou osobnost biznisu. Kdybych byl fanoušek hokeje a umřel Jagr, tak asi hmm. takhle, takhle to je. Ten frajer byl skutečně přírodní úkaz, bych řekl. Hmm. A to, co on dokázal v devadesátkách, ne každý stíhá v roce 2021. Ten člověk měl obrovský náskok a na tom, co se mu povedli, to prostě jednoznačně vidět. – Myslíš, Jakoby v rámci toho, jak biznisově přišel do těch firm, který, který kupoval, nebo v jakém smyslu? Spíš v tom, co s těma firmama pak dělal. Ne. No, když půjdete dneska do kterýkoliv české banky nebo do kterýkoliv české pojišťovny, tak ten finanční aspekt tam bude všude dobře zvládnutý. Prostě budou tam vzdělaný lidi, kteří hmm. studovali v Londýně, žili, já nevím kde, a prostě umějí to řemeslo. Ale takhle česká pojišťovna v roce 99 nevypadala a tam to přinesl von. A tehdy ta situace na tom trhu byla tak, že my všichni, kdo jsme studovali venku a uměli jsme dobře anglicky a uměli jsme ty finance, tak jsme měli ambici pracovat v zahraničních firmách a taky hmm. jsme tam pracovali. Hmm. A ta práce v těch českých firmách prostě zdaleka tak profesionální nebyla s výjimkou. Český pojišťovny po té, co tam vstoupil Petr Kellner. Takže um, zatímco jiný srovnatelné firmy se u, si u vás jako u banky otevřeli maximálně běžňák a termíňák, hmm. tak ty kluci, kteří řídili těch 70 miliard technických rezerv Český pojišťovny, tak byli hoši na naší úrovni nebo na úrovni Morgan Stanley nebo Mary Lynch. Jo. A kde jste to naučil? Um, on Nemyslím si, že nezbytně každýmu obchodu, který ty jeho díleři dělali, rozuměl, mm -hmm. ale uměl si nahajrovat do tehdy prašivý, podivný český instituce nejkvalitnější lidi a udržet je tam. Mm. A určitě to byla samozřejmě taky zásluha Ládi Bartoníčka, který v tom tandemu byl takový ten umírněnější a klidnější a který tam dodával prostě takový to pojivo mezi těma šílencema na tom dealingu a tím majitelem. Hmm. – To je aktuálně, myslím, že spolu vlastně PPFky. Hmm. Ten, je, ten je minoritní akcionář. Hmm. – Jak jsem pochopil, tak byste se znali osobně. – Jo, jo. jo. – okay. Jaký byl při, při běžném kontaktu? Protože jako kromě asi pár desítek lidí jako s ním nikdo nepřicházel v kontakt. Mě to totiž zaujalo, že já jsem četl pak na internetu všude nějaký ty články o tom, jaký kdo byl, nebo vyjadřovali se k tomu jako různí novináři, ale jako pochybuji, že se s ním jako vůbec spotkal, jenom vždycky si přečetli ty hmm. pár článků, už se psal nějaký článek a buď to mělo takovýhle názor, nebo takovýhle názor a, a reakce Twitteru byla vždycky pak jako samozřejmě rozporuplná. <laughs> jaký ale byl pro přitom? Byl by jako... to dost nudný host do vašeho pořadu, <laughs> protože on i v tom Úplně prvním stádiu jeho kariéry, kdy ještě nebyl dolarový multimiliardář, tak to byl vždycky chlap, který uměl naslouchat. Hmm. To je taková manažerská fráze. Oni si všichni lidi si myslí, že umějí naslouchat a neumí to skoro nikdo. Protože když s někým děláte nějaký obchod, tak speciálně my chlapy máme prostě ty své ega, myslíme si, že jsme nejlepší a nejchytřejší, skáčeme si do řeči, prostě nenecháme tu druhou stranu domluvit. A tím často škodíme sami sobě, protože nejvíc vám toho dá poslouchat tu protistranu. Hmm. A ten Petr Kellner tohle fantasticky uměl. Jako opravdu, když jsem s ním řešil prostě první obchod, když jsem se s ním osobně seznámil, tak ta debata byla pro mě užvaněnýho člověka až dost složitá, protože on opravdu to bral nesmírně vážně a nepoložil karty na stůl. Nechával hmm. mě, abych jako to odpracoval za nás, a udělal na mě jako obrovský dojem. Hmm. Když... Jak se jak přitom cítil, jako, kolik, kolik tě bylo? Kolik bylo jemu? My jsme, já mám pocit, že my jsme byli nebo byli vlastně téměř vrstevníci. Já jsem rok 63. On 64, no. no. A jako a naše to... máma. <laughs> Zdravíme mámu. Zdravíme <laughs> mámu. A tohle bylo někdy v roce 99, myslím, jo. Tak těch tak, 30 málo, no. A co myslíš, že se stane s PPF-kou teďka? No... To jsou vlastně dvě otázky v jedný. Jo. Hmm. Prostě s těma jednotlivýma společnostmi se nestane nic, protože to jsou fakt výborně řízené firmy. Už jsem tady před pár minutama říkal, že hmm. on vždycky měl super kvalitní lidi, který mu ty biznesy řídili a to platilo v roce 1999 a desetkrát víc to platí v roce 2021. Takže s těma firmama jako takovýma se nestane vůbec nic. Kdybych byl kli, vlastně sem klient O2, tak jako ani na vteřinu mě nenapadlo, že by tam mělo, kni že bych to měl zaznamenat vůbec. Hmm. Jo. Hmm. Velká otázka je, co se stane s tím náhrdelníkem zvaným PPF, na kterým právě tyhle jednotlivé firmy visejí. Hmm. Tam si myslím, že během dvou let uvidíme posuny, protože až se ta situace utřese a, a majitele celého toho obřího majetku se rozhodnou, co s tím majetkem chtějí dělat, tak uvidíme určitě nějaký drift. Prostě něco se odprodá, možná se něco dokoupí, možná se celá ta skupina rozseká a uvede na burzy, hmm. což bych udělal já třeba. Takže, takže na to neexistuje jednoduchá odpověď. Ono, jak jsem trošku pročítal nějaký, nějaký na, na Twitteru možná, nebo nějaký komentáře asi na Facebooku nebo tak, tak mně jako došlo, že asi hodně lidí si pod tím představuje, že má prostě nějak jako v bance ty obrovské peníze a že jako hmm. co ta rodina s tím bude dělat, že ono tak jako mají peníze na uči, co by dělali, že jo? prostě to utratí, že ono Ale ono to samozřejmě tak není. Ten majetek je v podstatě jako hmm. virtuální. V rámci nějakých společností, které částečně možná jsou někde na burze, takže jsou hodnocený jako burzovně, ale, ale nebo trhem, ale, ale asi většinou jsou privátní firmy, že jo? Určitě bych. Já, já ti rozumím, jak jsou slovo virtuální myslel, ale určitě bych ho nepoužil. Protože bohužel spousta biznisů jsou virtuální a tenhle zrovna mm. ne. Jo, to jsou, mm. jsou sil, silné firmy, se silným cash s ziskama a tak dále, mm. tak dále. A Samozřejmě, že ten se to nerovná paletám keše, miliarda pro informace zhruba na jednu velkou paletu, tak tady se bavíme o 400 miliardách, tak si představte 400 stavebních palet, kdyby jsme to vyskládali. To je, dobrý to. To je takový poloviční To celá jo. <laughs> <laughs> Já Myslím, že vám každému stačila jedna, ne? Jo. že nemusíme všechno. No to je další, nad čím jsem přemýšlel, ale k tomu se ještě dostanu, No, no, chci, chci, říct, že, fakt na tohle m, budeme znát odpověď během dvou let, protože prostě jsou tam nějaký procesy, které musí zkrátka právnicky proběhnout. Hmm. A ti dnešní majitelé se musí stát pravoplatnými majiteli, což nějakou dobu Asi. tady potrvá a tak. A pak se musí rozhodnout, co s tím dál. Není to určitě neřešitelný, jo. Nebavíme se o nějakým mystériu, hmm. bude to standardní manažerský problém nebo manažerská výzva a je nepochybný, že ji zvládnou, jo. To fakt jako není hmm. operace mozku. Myslíš, že na tuto na ten případ byli už nějak připravený? Myslím, ne. že ne. Jako, myslím jako třeba z pohledu jako závěti nebo nějakých procesů, který Tak nastanou... já všem, všem lidem, včetně mě říkám mějte závěť, protože je to nejlepší pojistka většinou ty lidi, co mají ty závěti, jak se nic nestane. Jo? <laughs> Ale před nedávnou dobou umřel jeden můj velmi dobrý kamarád, v okolností advokát, a po něm teda zbyl majetek v takovém chlívu, že mě to až... Překvapilo, jak profíci, o kterých hmm. já si vždycky myslím, že nosí i kšandy, i opasek, hmm. tak se pak zjistilo, že ne. Jo. Hmm. Takže to, tohle jako bude samo o sobě zajímavá story. Ono hmm. jako po svým snem, ta největší tma vždycky. No. <laughs> no tak navíc všichni si myslíme samozřejmě, že jsme nesmrtelní, samozřejmě. že žádný COVID není, a hmm. že prostě můžeme hmm. jezdit 250 v autě, protože my to zvládneme. Že? Hmm. Hmm. Já jsem nad tím hrozně teď přemýšlel, když jsem ti říkal, že jsem byl teď na Šumově, hmm. tak jsem nad tím hrozně přemýšlel při cestě jenom hrála hudba, jak jsem si hrál v hlavě, jsem si ty vole, to je jako, to je, to je, to je za chvíli, jako jo. to není moc věk, jako to vlastně dosáhneš na úplný vrchol a to ono už je potom podle mě asi jako jedno, jestli máš těch miliard 300, 400, 500, to už, jako, to už asi jenom číslo, ale, ale že vlastně můžeš v podstatě cokoliv, když chceš, tak si koupíš, nevím, Lucembursko, jo. Prostě, ale prostě, víš co, jenom můžeš nejlepší hotel na světě, můžeš prostě lítat si kam chceš, můžeš si dělat, co chceš a vlastně takhle rychle to skončí. A bohatý lidi nejsou vynález 21. století. Bohatí lidi se vyskytují v dějinách, co jsme mm. slezli ze stromů. Mm. A je to krásně zobrazený třeba v literatuře. Jo? Takže existuje fan fascinující povídka, všichni posluchači si to přečtěte. Jmenuje se to Diamant velký jako hotel Ritz. Mm. A ten plot té povídky je, že skutečně je rodina, která má diamant, který je velký jako hotel Ritz. Jo? A teď tam vlastně vysvětlou, co to znamená. Takže třeba... Přesně tak. Takže říkají, že, že třeba si zaplatili kartografii, takže jejich obrovský estate vůbec nejde najít na mapě Ameriky. Jo. Hmm. A ono je to jako míněno částečně jako absurdní humor, ale vlastně to popisuje, co ty ultra obří majetky vlastně s tím prostorem kolem sebe dělají. Oni skutečně ohýbají vesmír, oni skutečně hmm. ohýbají realitu. A kdyby někdo chtěl si zaplatit, aby. Protože Petr Kellner tady kousek odsud vlastně měl významný hmm. majetek, a kdyby si chtěl zaplatit, aby to nešlo najít v Google Earth, tak by to dokázal takhle. On to dokonce ti do toho teďka skočím. já jsem četl, že ta jeho vila, která je na Hans Palce, tak na Google Mapách není. Ja. <laughs> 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 ja. je to dává smysl. Je to jako z tohohle pohledu takový zajímavý. Já nevím, jestli si nad tím někdy přemýšlíš, jako jestli třeba ty sám neuděláš nějaký rozhodnutí v životě, na základě tohohle, jestli si třeba nezvažoval jako nějak zpříbrznit s něčím, nebo nevím, v jakém se mm. nachází stádiu. My jsme všichni zaplať pámbů nepoučitelní idioti a zkušenost druhých lidí je pro tebe nepřenosná. Mm. Jako tisíckrát si můžeš říct, že se z něčeho poučíš a nepoučíš, což je dobře, my jsme byli furt všichni poučení, tak budeme sedět tady v bunkru, popíjet šumavěnku a budeme se třepat, aby se nám něco nestalo jo. Takže. Mm. Naštěstí tyhle ty šoky nám většinou vydrží strašně málo. Je. A já jsem shodou okolností v letech, kdy jediný všechno, co jsem kdy chtěl, tak mám. A nikdy jsem nevěděl, že toho budu mít tolik a jediný, co nemám, je čas. Hmm. A jako každý člověk v mém věku, já nejvíc hospodařím s časem. A to je to, co zvažuju, když dělám nějaké rozhodnutí. Jestli jsem schopný ten projekt rozhrabat sem, ale jsem schopný ho pak dlouhodobě podporovat, to je ta hmm. věc, kterou, kterou se sám sebe vždycky ptám. A myslím, že to tak dělá každý, komu je přes 50 třeba. Hmm. Můžu se ještě vrátit k tomu Petrovi a k těm hmm. jeho začátkům? Hmm. Já jsem četl teďka, včera to byl článek hezké Iva Lukačoviče na, na Seznamu, kde on tam popisoval tu, tu Petrovou cestu na východ. Hmm. Do, do Ruska a Číny a popisoval to takovým způsobem, že všichni v 90. letech chtěli jít podnikat na ten západ, anebo minimálně, se ta, aby se ta firma z České republiky tvářila jako západní. Ale on zvolil úplně jinou jako cestu. Bylo to tehdy takhle vnímáno, že, jako, že to je jakoby kontroverzní už v té době? No především je potřeba říct, že PPFK je západní firma, protože je registrovaná v Holandsku, mm, takže on jako ten domácí úkol, aby jako <laughs> ho tady <laughs> nikdo nemohl moc šikanovat a daňově a právně a tak dále, tak ten, ten udělal velmi mm. brzo. A podle mého názoru se rozhodl jednak správně a druhak pragmaticky. A byl, promi, a bylo to tak už tehdy vnímáno, že to je jako správně a pragmaticky? Myslím, že jo, protože tehdy v tom Rusku investovali firmy jako Credit Suisse, First Boston prostě a všechny tyhle ty monstra, hmm. který vlastně o odtud odešli až v okamžiku, kdy se ukázalo, že v Rusku sice kapitalismus zavládne, ale takový velmi speciální. Jo. Hmm. A to, co Petr Kellner mohl, to spousta těchto institucí prostě nemohla, hmm. protože on, když se rozhodl, že bude dělat obchod s někým, kdo je možná bohatý člověk, ale nemoc dobrý člověk hmm. v tom Rusku, tak to prostě mohl udělat. Hmm. Ale ta americká investiční banka mohla od CIA dostat memo, kde jim řekli, hele. Brzděte ušáci. Hmm, hmm. Tím neříkám, že ten Petr Kellner to memo od TCIA nemohl dostat, mohl taky, jo. Hmm. ale mohl ho dát do drtičky, kdežto ty zaměstnanci toho Merrylu prostě nebo toho Credit Suisse prostě museli říct, aha, aha rozumíme. Hmm, hmm. Jo, takže on velmi dobře pochopil, v čem spočívá jeho výhoda. On věděl, v čem ten svět neporazí, ale věděl, v čem ho porazí. V tom, že je tam on sám za sebe a rozhodnutí, který těm velkým investičním bankám zaberou týdny, tak on mohl udělat prostě přičištění zubů prostě během dvou minut. Jo. Hmm. A opravdu, opravdu ta flexibilita byla jeden jako z velkých prvků, který ho odlišovali od té běžné konkurence těch jiných investičních bank. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se browcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo, a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.